toho Fukuyamy, jeho hlavním oponentem v tomto se ve stejné době v 90. letech stal muž, který se jmenoval Huntington. On naopak napsal knihu, která se nemenuje Konec dějin a nový světový řád, ale Střed civilizací. A ten Fukuyama to ještě nadepsal Poslední člověk. Jo? On prostě Fukuyama si představoval, že opravdu takhle skončí lidstvo v té dokonalé budoucnosti. Ale pan Huntington mu řekl, na to já nevěřím. A tvrdil, že právě proto, že se zhroutil ten bipolární systém těch dvou velmocí, tak dojde k tomu, že se rozmístí jednotlivé silové okruhy do kulturních celků. A tvrdil, že jednotlivé kulturní celky, ať už černošská Afrika, islámský celek, Indie jako taková, Evropa, potažmo Evropská unie, Rusko a ty státy okolo a všechno takhle, že tyto kulturní celky, civilizační celky, budou mezi sebou konkurovat. A že ten spor už nebude takovým klasickým ideologickým způsobem, jako to bylo dřív, ale že dojde spíš ke střetu těch jednotlivých kultur. A předpovídal právě jako nejnebezpečnější z těch střetů, střet západní demokracie, parlamentní demokracie a kapitalismu, vůči islámskému světu. To předpovídal on, že nastane. Tehdy lidé tedy v 90. letech ho odvrhli, on byl docela zasměšňován, protože prostě lidé tomu nechtěli věřit ani. Jo, na univerzitách a všude v těch publikacích tvrdili, že prostě jenom síčkuje a tak dál. A všude vyzdvihovali Fukuyamu. To byl prostě najednou filozof světa. Jo. Přitom ta jeho kniha není zase tak moc dobrá. Ale důležité bylo, co v ní řekl. Pozvolna se ale situace začala měnit. V 90. letech to kulminovalo a samozřejmě s 11. zářím se to zcela přetočilo. A od 11. září, v podstatě od roku 2001 dál, naopak Fukuyama docela klesnul. V podstatě píše teďka knihy o úplně jiných tématech a radši moc už publikuje sice nějaký věci, ale prostě v odlišných oblastech a kaje se za to, co řekl. A naopak pan Huntington dosáhl velikého pozdního ocenění. Což on teda komentoval jakože slovy, že mu to je docela na nic, protože když předtím varoval, tak nikdo nezasáhl a teď jako když už se to děje, tak najednou mu děkuju, že to teda fakt nepotřeboval. Že o tomu nešlo. Nový světový řád tedy byl název, který symbolizoval naděje pro sjednocený svět. V pozdějších letech se tento termín stal jakýmsi nástrojem pro konspirační teorie, které tedy tvrdily, konspirace neboli spiknutí, tvrdily, že existuje skupina mocných lidí, v čele samozřejmě s americkými politiky a jejich spojenci, kteří touží po tom, co tedy ti prezidenti nazývali nový světový řád, a kteří touží, ať už s dobrými nebo špatnými úmysly, úplně prostě s těmi svými, že oni se pravděpodobně myslí, že dělají dobře, tak s těmito úmysly chystají ovládat celý svět. To by bylo jako ty zednáři. Tak, přesně tak. Jo. Dost často je do toho zapojováno zednáři nebo jiný, jo, templáři, cokoliv. Ale podstata té teorie toho nového světového řádu je hlavně politická. Jo? Je jedno, jestli to je spolek organizovaný nebo neorganizovaný, jsou to prostě mocní lidé v politice a místech, kde mají moc, ropný průmysl a trh a podobně, banky, kteří se snaží dosáhnout toho cíle. Což je tedy něco, co v podstatě Spojené státy svým způsobem oficiálně deklarovaly, že Mezinárodní měnový fond bude řídit světové finance a OSN bude řídit světové politické události a USA budou světovým hlídačem pro ně, jo, budou prostě policajtem. Tohle to vypadá jako úplně taková idealistická myšlenka jenom, ale my jsme viděli v televizi, ono totiž jmenovalo se to ne o zednáří zrovna, ale Ilumináci. A tam, já jsem na to koukal jako blázen, tam boháknutý a prostě lidi z nejvyšších kast ve pracích, tam měli vždycky nějaké sezení, šlo to i průvodem třeba městem a oni měli osobní stráže, který bylo jako malý vojsko téměř. A teď tam různě třeba měli tam takový různý
už který po staletí asi dodržovali různý ty tradice a obřady, rituály. Rituály, takže bylo jako zase hrozně divný, že tam třeba přísahali na nějakou tu jejich knížku nebo to, ale přitom to mělo, to kam se hrabe, když přijede někam prezident a jak je to ošacování tajnema, co oni měli tajných kolem sebe. Já tam to i říkal ten reportér, to šlo o 10 000 tajných policistů, který měli teda na tohleto vlastně najmout. Těch pořadů vzniká od toho roku 2000 víc a víc, právě i pod vlivem samozřejmě 11. září. A bohužel ten termín, tedy nový světový řádu i těch iluminátů a všech tuhle těch věcí, se tak nějak smíchal. Tím, jak se to dostalo do populární literatury a do toho běžného okruhu, tak vznikly různé takové podoby. Takže se můžete i dostat díky tomu k teoriím typu, že americký prezident je ve skutečnosti ještěr, který vylezl z podzemí a umí se prostě předstírat, že je člověk, jo? Nebo prostě cokoliv už najdete. A těch teorií je opravdu hodně. Problémem je tedy, že ten základ toho politického plánu skutečně tedy existuje. A George Bush mladší, George W. Bush, ten, který tedy byl během 11. září a dál, ten termín nový světový řád dál používal. Ono použil i prezident Obama. Vždycky v tom kontextu tedy, že to je ten nový svět, ve kterém teda Amerika musí hlídat, aby jakž takž byla dodržovaná demokracie a svoboda plus minus ve všech zemích. O tom novém světovém řádu mluvil prezident Obama například, když přijel do Berlína, tenkrát po svém zvolení. Mluvil v kontextu, jak se spojil východ a západ a tak dále, obnovil vlastně ten termín jako takovej. Nový světový řád a všelijaké konspirační teorie získaly silné podhoubí právě v konzervativních vrstvách, ať už vezmeme náboženských vrstvách. A to ať už vezmeme křesťany nebo jakékoliv jiné skupiny. Mezi konzervativníma křesťanama to má samozřejmě odlišnou podobu. Kdybyste se podívali na adventisty, tak tam zjistíte, že nový světový řád má za cíl nutit všechny lidi modlit se v neděli a uctívat Boha v neděli, protože to je ten špatný den. Jo, ty to vidí v tom svém hledisku. Kdybyste se podívali na jiný konzervativní křesťany v Americe, tak zjistíte, že zase plánem nového světového řádu je všude vnutit homosexuály. Jo, prostě to je zase ta jejich vize. A prostě každý to vidí nějakým způsobem. Muslimové to samozřejmě vidí tím způsobem, který je nejsilnější a který skutečně k tomu politickému plánu nejvíce patří. A to je nějakým způsobem kontrola Spojených států a západních spojenců nejenom nad světem, ale zvláště tedy nad Blízkým východem. Ať už ve vztahu k ekonomickým záležitostem jako Evropa, nebo k politickým záležitostem jako je stát Izrael. Oni vidí jednoduše, tito islamisté, že Amerika plánuje ovládnout celé území právě pod vlivem Židů. Ten vliv toho, mohlo by to být nazýváno antisemitismus, jo? Někdy to i je, anebo jakéhokoliv i postoje proti Izraeli, podporuje všelijaké teorie o novém světovém řádu. Jo? Tyto teorie vždycky budou mít mnoho vyznavačů tam, kde se lidé obávají velké koncentrace Židů. Jo, když to tak řeknu, jakoby nevhodně. A je to samozřejmě logické, protože ty teorie vycházejí ze starších názorů právě na ty zednáře, na židovská spiknutí, protokoly sionských mudrců, jo, a všechny tyhle ty věci. Už Hitler v podstatě ve svých dílech některých mluvil o tom, že Amerika plánuje nějaký nový světový řád a že on plánuje také nějaký svůj osobní světový řád. No, prostě to byla ta jeho vize tedy. A dneska se k tomu dostaneme. Já jsem to jenom chtěl zmínit, abychom věděli, jaký je kontext toho rčení, protože Usáma bin Laden mluví o novém světovém řádu často. V těch konspiračních teoriích došlo k mnoha, řekněme, turbulencím, takže většina konspiračních teorií dneška si nemyslí to, co muslimové. Že Amerika bojuje proti muslimům a že Usáma je tady ten hrdina, co bojuje proti novému světovému řádu. Většina konspiračních teorií naopak tvrdí, že Usáma bin Laden buď neexistoval, nebo to byl agent CIA, nebo prostě cokoliv mezi tím.
Jo, prostě úplně jakoukoliv v podstatě verzi tam najdete. To jeho úmrtí a všechno v podstatě ty debaty jenom a dohady potvrzují. Takže tady je trošku odlišný pohled a vidíme zase, záleží to na tom, na té víře člověka. A ateisté většinou tedy nahlížejí na to tímhle tím způsobem, že tedy Usáma bin Ládin je jenom nějaká figurka, kterou vytvořila Amerika, kterou ukazuje, kdežto konzervativní muslimové to vidí samozřejmě jako boj dobra proti zlu, islámu proti novému světovému řádu nebo islámu proti té globální nevíře. Proti Římanům, přesně tak, proti Římanům.